Proužku. Tohle to nemyslíš vážně. Že ne? Vypadám snad jako někdo, kdo pije pivo. Mám být na ex, mám být na ní. Když to musí být, ničo, a to zdraví. Proč bych si ničil to svoje, ne teď vážně, teď vlasu. Jako bys si představoval, že jenom smatí, zlatohnědý nitrolak, není problém. Kde na to mám k***a vzít? I'm a supercharged freedom fighter, and I'm giving it all to you. Dál bych rád nominoval svého oblíbeného spolubydlícího, mimochodem autora tohoto videa, moji oblíbenou kameramanku a závěrem velkolepého třeského pivaře.